Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva, strana 6, cvičení 1, přečteme si zadání. Dokreslete velkou ručičku hodin. Podíváme se na první ciferník a přečteme si, kolik na tomto ciferníku má být. 4 hodiny. To jsou 4 celé hodiny. Když je celá hodina, ukazuje velká ručička nahoru na 12 a malá je přesně na tom číslu. Čtvrt na pět. Čtvrt, velká ručička ukazuje na trojku, a malá ručička se kousek pohnula k pětce, protože je čtvrt na pět. Půl páté. Půl nám ukáže velká ručička, když ukazuje dolů. Ušla půl cesty. Ukazuje dolů na šestku. Malá ručička také ukazuje na půl cesty k pětce. Půl páté. Tři čtvrtě. Čtvrt půl tři čtvrtě. Velká ručička ukazuje na devítku. A malá ručička, protože je tři čtvrtě na pět, se blíží k pětce. Pět hodin. Velká ručička oběhla celé kolo. Malá ručička se od čtyřky. Přesunula k pěti za tu jednu hodinu a malá ručička ukazuje přesně na číslo. Podíváme se na další stránku. 7 hodin a 3 minuty. 7 hodin, velká ručička ukazuje přesně nahoru, ale tam dole je napsáno a 3 minuty. 1, 2, 3, 3 ty malé čárky. A znamená přidat. Pamatuje, když jsme se učili sčítat, a než jsme říkali plus, že jsme říkali A, 7 hodin a 3 minuty. Malá ručička se také trošičku pohnula za tu sedmičku. 8 hodin a 5 minut. Takže k 8 hodinám A přidáme 5 minut. 1, 2, 3, 4, 5. 5 malých čáreček. Ukazuje tady na tu jedničku. 8 hodin, ano, malá se ještě posunula a 5 minut. 11 hodin a 10 minut. Takže já vím, že takhle je to 5, a když k tomu přidám ještě 5, tak je to 10. Ano, malá se ještě posunula za jedenáctku, 11 jedenáct hodin a 10 minut. 4 hodiny a 12 minut. 4 hodiny, 5. 10, 11, 12. To už je skoro čtvrt. Když je čtvrt, tak to je vlastně 4 hodiny nebo nějaké hodiny a 15 minut. Ale tady to je jenom 12 minut. 8 hodin a 20 minut. 8 hodin je takhle přesně. A 5 a 10 a 15 a 20. 8 hodin a 20 minut. Další stránka. Čtvrt na sedm a pět minut. Tak, zopakujeme si. Čtvrt, to by ukazovala velká ručička na trojku a pět minut k tomu. Čtvrt na sedm a pět minut. Půl sedmé a deset minut. Takže když by ukazovala půl velká, tak by byla dolů na šestku a deset minut. A pět minut. A ještě pět a deset minut. Tři čtvrtě na tři a deset minut. Tři čtvrtě na tři a pět minut a deset minut. Půl deváté a sedm minut. Půl deváté a pět, šest, sedm. A sedm minut. Čtvrt na 9 a 5 minut. Čtvrt na 9 a 5 minut. Tak, poslední stránka, ale pozor, tady už není A, ale je tady za 10 minut půl sedmé. Čili půl sedmé nastane až za nějakou dobu. Až za 10 minut. Tedlech 10 minut uteče a potom bude půl sedmé. Čili když je tam za, musím se jakoby vracet. Za tuhle dobu bude půl sedmé. Za deset minut. Za pět, za deset. Za deset minut tři čtvrtě na sedm. Takže. Tři čtvrtě je takhle, ale není to teď, ale stane se to za deset minut. Čili vracím se jakoby. Za deset minut tři čtvrtě na sedm. Za pět minut tři. Tři budou, ale teď ne. Až za pět minut. Teď je takhle a za tedlech pět minut budou tři hodiny. Za osm minut tři čtvrtě na devět. Tři čtvrtě. Za pět minut, za šest, za sedm, za 8. Tak tahle ta poslední stránka je hodně těžká, tak pozor, abyste si nespletli, že tady není napsáno a, ale je zde napsáno za, čili za nějakou dobu se to stane. Tak zkuste to sami.